No dej to. Musíme rozkat, jo, ale máme, dobrý. Taky teď. Nemlátím děti do školky, taky teď. Normálně ty stoupni! Takovej. Ty tam normální. Já nechci normální. Ty mi mlátil koně. Stoupni si! Já nechci. Ahoj. Pane. Dobrá, je to celá. A dej mu loket. Nebude, bude oprůce. Ale já mám tu noc. Co? Proč? Proč? Protože to je vrát. Já ti taky. Tak Pojď tam na píce, no. Tož to, a loket nebo hlavičku? Loket bude. Loket nebo hlavičku? Tak já tam jednu hlavičku, počkej. Taky. Já, tak jo. Hlavičku si máte jedno. To. Tak, dobrý. Počkej, tamhle vole. Jo, už mi dobře. Takhle. Dobrá, no. Ale to taky po. Máš bohej? Ty vole, já už tím mládím furt. Nemládím furt. Aspoň něco vydržíte. Hej, Takhle. Jenom patana. Ty mi letí hlava, ty vole. Ty kopačku jdu. Tak takhle. Ukážme, počkej. Aby jsi mu nezarazil, ale... Ne? Nechci to. Nechci to. Já už víš, že to bolí hlava, ale to... Dělej. Počkej, vyklad si ten písek. Dělej to. Jdeš to. A pojďte, počkej nohej. Já tě mám potřeba. Extrému. To je dobrý, patky jsou dobrý. A to nebolí ani. Jo, Co ty patku? Jdeme. Dobrý, ne? Dobrá, Patrik to mi dá hlavu. Lukáši, vem se na policii. nemládím furt, vole. Teďka ty, Patrik, Už ti dlouho nebylo. už mi to míroval. Zastavil? Ne, ještě ne. Ale Michal... Použni to. Michal, pěkně, ten vole, ten je normální tady. Jaký dám takový loky, to takhle, jo. Já jako jsem, ale do toho plexiskla, vole. Sem do toho ti dám. Jo? Jak ti může bolet hlava, když ti někomu dáváš hlavičku? Nevím, bolí. Počkej, ukáž. Ty máš dát ale čele, ne, tímhle. Já Pojď se. Můžu. Já mu dám taky. Ale já vám chci vole, tu paní Já ti dám levou rukou. Ne, vole. No, mu jde, jo. Pořád si to volí. Mělo to? Jo, volí to, No jo. A ty mi tady